Vítejte u dalšího Let's Play. Mám tady vodu s bublinkama. Ty, já jsem zničený. Co dneska? Co dneska? Dneska to asi moc není. Já jsem chtěl počkat, až se mi upgradenou tady tihleti lukostřelci na level 5, protože jsem to chtěl nahrát přímo ten moment a chtěl jsem zjistit, jestli to půjde okamžitě vidět, ten upgrade. Ale bohužel jsem to nestihl. Tak každopádně tady vidíte. Vidíte? Lukostřelci level 5, jak ona mávají, borci. Tady máme Gianty level 4, myslím, že to jsou. A co si dál udělám? Dál bych si chtěl upgradenout kouzelníky, protože s nima hodně útočím. Ale na co se podíváme? Podíváme se na nějaké útoky nejdřív, protože já tady čekám, abych normálně hrál dál, ale já jsem dneska snad nedělal ani jeden meč, protože se mi tam udělal takový snad můj největší útok, co jsem měl. Já doufám, že ten replay ještě zůstal. Tady, tyjo, 448 a 427 tisíc, úplně mazec. Tak o to jsem se s váma chtěl podělit. Dobře. Já high play. Jdem na to. 53%, ale peníze tam byly. O co šlo? Vidím, že má prázdný sýpky, ale že má plný doly. Tak jsem začal útočit na doly. A jelikož má doly na maximálním levelu, tak proto jenom v těch dolech bylo těch asi 350 tisíc, tyjo. Jenom tady v těchto těch prostě, jak se to jmenuje, drillech, nebo co to je, tady tyhle ty, no, nádržky. A v dolech. Takže tyjo, to jsem byl úplně happy z tohohle. To byl hráč, který už dlouho nehrál, který strašně dlouho nehrál a který ho asi dlouho ani asi víc než den nikdo nevykrát. A tak to vyšlo na mě. Jsem byl úplně šťastný jak malý děcko, to jo. Jo, že jsem ho takhle vybral, jo. A pak jsem tady dělal nějaké kraviny a ještě jsem to tady trošku. Ten Dark Elixir se mi poved, nepoved, poved, myslím poved, ale až pak ten Drill, no, ten jsem tam vybral. Takže pěkný, takže když uvidíte hráče, který má prázdný sýpky, jo, a má plný doly, to poznáte, ještě si to můžeme dát jednou, když má plný doly třeba, tak to samozřejmě vidíte na tom, že u těch dolů jsou tady plný ty vozíky, jo, úplně namaxovaný. A taky vidíte, že v těch nádržkách, že to je úplně zabarvený, naplněný. Takže takový zápasy jsou asi nejlepší, protože to teoreticky jsem to mohl dělat těma lukostřelcema a nemusel jsem plýtvat tolik jednotek. A pak tady nějaký, já nevím, nějaký další meče, ty jo, 523. Byl to ten Pauli, jo, ty jo. Normálně to se vyloženě za sebe stydím, jaký jsem hajzlík. Ono občas na vás někdo zaútočí, třeba tady ten Paulini, jo. Jenom aby já nevím, chtěl něco ukrást. Nebo to bylo naopak. Aha, tak tohle to asi bylo naopak, protože tady je napsaný Revenge not available. Já jsem ho prostě vykrát. Jak jsem ho mohl vykrást? Jo, podíváme se na to. Mně bylo vyloženě líto, no tak tenhle ten, on prostě šetřil na Barbary Arking a to bylo úplně jasný, to měl úplně narvanou, to vidíte, narvanou ten Dark Elixir. Aha, já jsem tam nejdřív dal ten Lighting. A prostě jsem ho vykrát, protože ty 500 elixírů v takový málo vybudovaný prostě vesnici. To bylo do mě hnusný, ale tak co? Je to hra. No, už jsem jel.
Tady ti kouzelníci tím mě úplně zachránili. Už jsem to mastil ještě tady ty hostě malé. Taky šílený. Co? Oni vybrali i... Jo, oni mi to snad pak myslím pomohli dohrát, nebo ne, nepomohli, já jsem to ukončil, nebyl čas. A... Co jsem vám chtěl říct, co jsem dělal, co takový svinstvo. Oni občas se vám ukážou hráči nějací jako hodně silní, kteří jenom chcou sundat tu vaši hlavní budovu a vzít si trofeje. A takový hráči mají často nějakou třeba většinou mají prostě lepší základnu a mají tam hodně surovin. A někdy na vás zautočí prostě hráči, co mají třeba level 70, jo, prostě co mají, já nevím, o 20 levelů víc. A já v takovém případě dělám to, že se podívám na toho hráče. A když má plný Dark Elixir Storage, kolik má? 8000, z toho máte, kolik máte z toho? Asi 8%, takže nějakých, já nevím, 700, že by z tohohle bylo, kdybych to vybral. No a prostě, když někoho takového máte, zautočil na vás, tak já pak dávám revenge. To můžete udělat, když na vás někdo jako první zautočí, tak vy mu to můžete vždycky oplatit přímo tomu konkrétnímu hráči, to je tady tenhle ten revenge. A který to byl šašek? To byl tenhle ten snad, ne? Tyjo, tenhle, byl to tenhle. A prostě pak dáte revenge a když není zrovna online nebo nemá štít, tak na něho můžete zautočit. A třeba tady vidíte, že má 545 elixiru, tak mu to vyberem. Z toho vezmeme asi 200, nebo nevyberem, prdíme na to, možná tam je někdo, kdo bude mít tisícovku. A těma dvoma lightingama zničíte aspoň půlku toho snad. Takže se to vyplatí, jo, že on na vás pak nezautočí, protože on nemůže ten revenge už pak opětovat, protože vy jste vlastně udělali revenge, to je odplata, to znamená. A já jsem to prostě párkrát udělal, jsem úplně ty hráče pak vykrát. Nech bylo vyloženě líto. Tohle jsme tu měli, někdo, kdo by mohl mít vysoký level. Chris? Podíváme se na revenge. A ten má štít aktivovaný. Tady revenge. Ten taky. Revenge. Nebude revenge. Chris, zase Chris. To mi říkajte, že na mě dvakrát zautočil SGA. Ne, to jsou dva, oni mají akorát stejný jméno. Revenge. Nejde revenge. Tohle ani snad revenge ani nechci. Revenge? No je to svinstvo, tyjo. Revenge, more. Taky nejde revenge. Taky nejde, ale to vidíte, že tam má, tyjo, Queena. Erches, tyjo, škoda. Což ti co pak utočí na mě, když tady máte, že revenge not available, tak to byli hráči, co revengeovali vás. No, ale prostě se mi stalo, jakože na mě někdo zautočil jenom tak, že mi chtěl sundat tam tu vesnici dole. Já jsem pak byl hajzla a revengeoval jsem to. Vykrát jsem je, aspoň o ten Dark Elixir. A? Co to? Takže to je jedna věc. Mám tady za poslední dobu docela se mi to teďkom dařilo, jo. Vidíte, že ty ataky jsou docela dobrý. Před 12 hodinama poslední útok, ty jo. A tohle to 400-400, to je hukot, to je fakt hukot. Co tady jinak máme? Já si teďkom chci za ten útok, co budu teďkom dělat, si chci aspoň 100 000 vybrat, abych se upgradeoval mortára posledního. Říkal jsem to, že se to nemá dělat, upgradeovat moc obrany současně, ale když už mám prostě 1500, nebo teda 1 500 000, tak proč si neupgradenout toho mortára, že? Pak bych moc rád chtěl si upgradenout ty kouzelníky, ale ty stojí 2,5. A to je síla. To je dost.
Nevím, jak našetřím, tyjo. To pak bude zase záhou na celý den, kdy si budu muset za diamanty prostě boostnout Berex, abych stavil rychleji ještě hrdinu a abych to nějak nahnal, aspoň za půl dne. Co tady máme dál? Podíváme se na Devolpa, Devolpika, tím jsem to slíbil několikrát. Nejdřív se podíváme na Pretav. Protože ten si to strašně moc přál. Jo. Co tady? Pro mě dobrý, já nevím. Tady je to farming vesnice, vidíte, že má venku tady ten town hall. Jinak, co dodat pěkný? Já si myslím, že to je dobrý. Tady zase možná, ale jo, taky dobrý, pokrývá to efektivně to okolí. Tady taky. Tady bych řekl možná víc efektivně než tady. Ale... pěkný. Odkud bych utočil? No já bych utočil tady ze spod, tohle to bych zničil town hall nejdřív lukostřelcema. A pak tady já bych zničil, protože já používám healery, tak air defense zničit jako první a pak prostě dát dva healery a nějak ten zbytek do toho domlátit, no. Jinak dobrý. Člán. Nagidel, jak jsem ho minule chválil. Víte to, co se mi stalo? Já jsem minule chválil, si říkám, tyjo, to je borec, jako má vesnici, jak si to dobře vymyslel. Já takhle útočím a narazím úplně na tu samou vesnici, úplně na tu stejnou, tyjo. Jsi říkal, ty vole, to není možný tohleto. Takže co z toho plyne, že to kopíroval. Kopíroval to Nagidel. Stane se, no. A vymlátil jsem tu vesnici, tady jsem to vybral prostě do půlky, jsem to tady celý úplně vymlátil. Měl jsem asi 70 nebo 80% z toho celkovýho. Takže vesnice na prd. Fakt, to jsem vymlátil docela dobře. Klan. Podíváme na Devolpa. Kaslíky, tyjo, to jsou pořádný kaslíky, tohleto. Co je, protože tohleto tak na kraji, kam bych to dal? Kam bych to dal? No nevím, kam bych to dal. Tohle je dobrý, ta Tesla tady skrytá. To je taky pěkný, to by mě nenapadlo udělat tady to vnitřní, aby tam nebylo místečko pro vsazení jednotek nepřátelských. To je dobrý tohleto, že se tam ještě dá takhle, to je dobrý. A já bych možná udělal takový zuby, já bych možná tady ten jeden odstranil, protože, nebo nevím, proč tam jsou dva, to je jedno. Rakety jsou moc na kraji, to bych zničil a pak, jo, když zničíte rakety, máte healera, tak postupujete prostě takhle nahoru. A vás už pak nezajímá, že tam na konci jsou další rakety, protože když už máte většinu vykradenou toho, ty vesnice, tak už je vám jedno, jestli vám zničí anděla nebo ne. Jo, co já vím, dobrý, co dodat? Tak, član, kde máme Devolpika? Devolpiku, tady jsi, aaaah! Pozor, někdo jde. Prase, no mě tady ten elixír kolektor. A ty vole, to je ukot. A takový malinký. A ty vole. A oči, který to je level 1. Jsem to zabil, ty jo. Elixír kolektor, hele, tady má snad level 2 dokonce. Dobrý, level 3, že vy, ne? Jo, ty jo, co je to? Level 5, ty jo. Borec. Takže vesnice. Dobrý.
Dobrý. Jestli bych možná prodil Clown Castle. Já nevím, já totiž nemám rád, když to nějak... Ale je to dobrý, jako když jsou moc na kraji tady ty... Možná co bych udělal, tak bych to dal k tomu Town Hallu a ty pasti dal spíš tady k těm zdem. Jo, ty pasti, ty bomby a tohle to víc narval k sobě nějak, nebo já nevím, nebo něco mezi, jo, prostě něco dal na kraj a něco nechal tak, jak je. Jinak dobrý. Já bych šel asi tady ze spod zase, úplně bych to tady, ale to se nedá porovnávat, jo, to záleží na tom, jaký máte prostě jednotky a jaký máte level těch jednotek, jo. No, jinak, kdybych neměl anděli, tak asi jdu samozřejmě tady z vrchu, tady odsud. Sejmu toho kouzelníka nejdřív a pak hlavně tady tohohle Mortára, protože vidím, že je na vyšším levelu než tady ten. Jo, takže Mortára a pak by se viděl. S andělama bych šel samozřejmě tady odsud a hlavně vím, že tady tihleti Mortáři by mi nic neudělali, jo, protože já potřebuji aspoň ty zlatý. To už když už hrajete, tak už víte, jaký level jak vypadá, můžete to podle toho odhadnout nějak, jinak dobrý. Tak, klan. Asi Gregy chtěl taky. Chtěl ho tam, no. Chtěl ho tam. Pěkný, pěkný. Zajímavý tady ty bomby. Dobrý, tady je dobrý, že to upgradeuje, to je pěkný. Tady se mi líbí, že už uprostřed upgradeoval tohleto na pětku. Jsou čtyřky tyhle ty. Co se mi nelíbí? Já nevím, no je to asi dobrý, je to zajímavý. Tohle je zajímavý, protože oni ty jednotky půjdou asi dovnitř. To je nějaký layout ukopčený, přiznej se, že jo? Protože to si mi nechce věřit, že by něco takového vymyslel. Sorry, ale jako je to zajímavý, je to zajímavý, opravdu zajímavý. Tak musíš vidět sám, jestli to je efektivní taková obrana. Jak bych utočil. Záleží, asi tady nějak z boku bych šel na ty mortáry nejdřív. Jinak dobrý. Pak tady mám ještě, mě se hle, já nevím, já jsem dneska nějaký hotový, mě se tady nechce moc dívat na ty, na ostatní vesnice. Já jsem se ti podívat na tu Šumavu, ale já tady bohužel fakt nemám momentálně českou klávesnici. Takže Šumava asi nepůjde. Search. Až. Tady přeci nějak musí dát háček. Ty jo. Že by anglická klaveznice neměla háčky, no nemá, no. Sorry chlape, já se příště na to nějak mrknu, ty mi to nepíše vůbec, ty to úplně chcíplo. Sorry, jo, protože mám tady. Mi neříkejte ty jo, že anglická. No asi nemá. Ale mě, že má, ty jo, nemá, no. S. Š. No, jak mám napsat š, když tady prostě nemám. Tak, hele, tak. Možná to jde rychleji, než si myslím. Ty tady máš českou klu? To je zajímavý. Vypnu to. Jdem na to, chlape. Ty jo, teď to celý spadlo. Honem do hry. Já doufám, že mě teďko nevykradou, ty jo. Honem! Loading. To je takový, já tady mám takový bordel, hej. Strašně, já jsem si chtěl dneska uklidit. Dneska už teda na začátku týdnu jsem si chtěl uklidit. Takže... Vyzývám českou klávesnici teď. Kde máme š?
Šát. Je to tady šát. Sorry, sorry. Šumava, ty vole, vidíte to malý š? Hlavně, že to má trademark. Šumava. To není Šumava, to je Šumava. Každý Ček je vítán, každý Ček je vítán. Počkej, já se nebudu dělat srandu, sorry chlape. Oh, jak se jmenoval? Boss se jmenoval, lídr. Wizard. To bude hustý. Dobrý. Pěkný? Pěkný, ještě pěknější. Ale nevím, nedá se tady na to dostat lehce, jo, když tady vlastně nemáte žádnou zábranu. Jo, že tady není dostavená ta. Já si myslím, že pěkný. Pěkný to je. Jo. Žužo. Takový žužo. Možná bych tohodle stavitele dal sem trošku víc dolů. To jako to asi. Jinak dobrý, tyjo. Počkej. A tady Magician Wizard Tower. Ují. Mně se to líbí, jinak pěkný. Tady je zajímavý, že vlastně chrání i ten, že těma lukostřelcima i ten town hall. To může být pěkný, takový, to může být zajímavý, taková obrana. Protože vlastně vás chce někdo jenom zničit town hall a třeba k tomu ani nedospěje, protože ho zničíte. Jinak, já nevím, no, jako asi dobrý. Já kdybych si nedělal nějaký layout, tak asi taky něco takového udělám, protože já jsem chtěl vždycky hodně někde ve středu ty sípky, jo, aby se tam nikdo nedostal. Já nevím, protože jakmile se sem někdo dostane, tak to vymlátí. Já nevím, jestli to je efektivní, protože to je všecko na jedným placu, jo, na jednom místě, není to rozdělený. Ale jinak, jo, asi dobrý. Dobrý. Jinak asi všecko, ne, já nevím, mě to, dáme si útok, hele, příště zase nějaký lidi pobereme, tady třeba ještě se podívám do toho chatu, teda do toho popisku k videím. Co mi tady píšete? Dobrou noc, te volpi. Pěkný. Dobře. Tak, hele, tak to hecnem, zkusíme. Dávám si teda 7 minut, aby to vyšlo tak na těch 23. A snad do těch 7 minut s tímhletím pomalým kompem, tyjo, najdu nějakou solidní vesnici. 60, tyjo, to je, jo. Na mobilu to mám prostě na té S4, co mám, to je rychlejší zkrátka. Hele. Vyplatí se to. To bude fail, já to vidím. Pozor, přemýšlejte, já tady na to čumím a nepřemýšlím. 3, 2, 1, to se vyplatí asi. Jdem na to. Jo. A ještě jeden. Hele. Au. Tak dobře. Tak to jdem vymlátit. Ne, já jsem takový kreten. Ale jo, dobrý. Ještě jednoho. Onem. Tyjo, to si tím počítačem myškou dělá tak pitomně. Chlape, aspoň jednoho anděla. Dobře. Jdem na to. To jsem dělal blbě, ale to je jedno, mě to je fuk. Tyjo, to si dělá strašně blbě tady s těmahle. S myškou, já nevím, já to hraju všechno na telefonu, to bude fail.
No, možná nebude, ale já nejsem schopný to pořádně stíhat. Tyjo, tady tohleto, zniš to, ne! Tak tam sedem na to, dáme to normálně takhle. Dáme ještě jednoho anděla. A proženem ním. Víte co? Prostě jim proženem. Ty jo, tady ten. No tak to je fail. To je fail jak víno. Jo, já ho zničila. A dobrý, vybral jsem to dobře. Koho to zajímá. 16 mám. Tady to ještě nějak dokradem. To je zajímavý, ono je asi dobrý tady těm sípkám dávat ty Wizard Towery, protože oni vám strašně brutálně rychle ničí ty gobliny. To je dobrý ten přístup. Jo. Enč. OK. Jo, je to. Dobrý. A strašně nebezpečný, jak už jsem to myslím zmiňoval minule, když máte jak hodně zlata, tak hodně elixíru, protože já když jsem se tady koukal, pozor, já si tady radši dám ten upgrade, kdyby se něco stalo. Upgrade. Říkám, není to správný, ale prostě who cares, koho to zajímá. Attack, defense, tady to bylo. Když se podíváte, tak se podívejte, kolik tady nějaký šašek na mě dneska utočil. A viděl u mě 200 tisíc a 160 a 800 elixíru. Jak kdyby viděl takovou základnu, tak prostě do ní jdu okamžitě, jo, protože tohle to je dobrý. Ale když třeba máte jenom 160 elixíru, jo, 160 tisíc vidí nepřítel a vidí třeba nějaký 20 tisíc zlata, tak si řekne, nebo já si aspoň říkám většinou, kašlu na to, počkám na někoho, kdo má třeba 400 tisíc, jak jste viděli na začátku videa. To je extrém 400 tisíc, ale tenhle ten Teslu jsem si tam dal jenom tak z prdele, protože jsem byl línej si to dávat někam jinam. Tak jsem mi tam dal jenom tak, ze srandy. Takže to nějak neodsuzujte. A pak jsem si sem dal tady tenhle ten Weather Wayne. Tož. Tak, moje typická, co si stavím, co si útočím. To je, ono to není moc efektivní, to je asi 60 tisíc, jo, ale tak mě to nezajímá, mě to baví s tím ale hrát. Prostě 8 giantů zbytek. Lukostřelci, já jdu dál. Tady 3 vizardy. 15. A zbytek. A tady stejně, aby to vyšlo tak hezky akorát. Hlavně kvůli těm, já to dělám stejně, jsem to takhle dal stejně úplně na tu druhou, tady kvůli těm goblinům, aby to časově vyšlo na ně hezky. A zbytek zase tady. A tentokrát snad jenom dáme, jo. Nemusíme do toho vrážet moc, já jsem si dřív dával třeba i 5 těch breakerů, nebo snad ty, já nevím, 8. Stačí takhle, 2, no to ne, snad jenom jeden a zbytek, prostě tam narvete tohle. Záleží. Nagidal ten útočí jenom z okostřelcama, ale... A to se snad moc tak nevyplatí. Ti tak hezky mávají. Protože lukostřelce vám okamžitě zničí, když se zaměří na ty Gianty, tak můžete lukostřelcema odstranit. Já uvidím, já teda mě dneska vyšlo, to byl první meč s těmahle lukostřelcema na levelu 5. A příště uvidíme, já si to zkusím s nimi častěji zahrát, uvidíme, jak jsou lepší, protože doteďka mě štvalo, že vás mortáry jednou ranou zničí. Já nevím, jestli to náhodou není lepší už tady u těch, že už potřebují dvě rany, protože to mezi tím můžete andělem vyhýlovat, to je strašně důležitý, jo. Proto u těch kouzelníků jsou daleko lepší, protože vlastně než je zničí, tak je anděle stěnou vyhýlovat. Hele, tady jsem si teprve teď všiml, že po tom upgradeu se nejen, že se změní ta tower, ale že se změní ten kouzelník. Že má jiný kvádro, dokonce jako já vím, že u jednotek tak to tak je. Ale že to je i u té věže, protože tady máte na obrázku jenom tu věž, nemáte tam toho kouzelníka. No každopádně se těším, až v této barvě budu mít ty kouzelníky. Jestli je teda nemám doteď, kdo ví. A jinak teda půjdu pak asi po kouzelnících, půjdu do Giantu. A pak asi anděli. Cože?
Oni stejně jenom 1500? To jo. To jsem nějak zaplnil upgrade, snad ne? No to je dobrý, to uvidíme, to si možná upgrade. No ne, já si nejdřív půjdu do těch do Wizardů. Beru vše, děkuji za pomoc, tak mu dáme vše. Dáme mu tady. Tak jo, tak díky za koukání, 30 minut běhlo, mějte se hezky a zas někdy, no a zkusím udělat zase nějaký, a příště se podívat na jiný vesnice, no. Tak nebuďte naštvaní, na koho to nevyšlo. Já snad jsem nikoho nezapomněl, já už nevím, tyjo, já už si to do notisku jsem si někoho měl zapisovat, kdo mi to psal do chatu, zapiš si mě do notisku. Já nevím, no to je jedno, hele, snad to je, nezlobte se, snad to jsou všichni, tak si mějte hezky. Čau.